to rozjíš. Co to tohle žere? Co to žere, ta svíňa? Co to žere, ta svíňa, ty vole? To je nějaká bílá, žlutá. Taky furt za sebou, ty vole. Mě nerozvěne, zapískám na píšťalku, co budou dělat? Si budou skákat přes plot, ne? Že budou? Tady ty vole, tady nějaký plonkovej, nasedni na něj, rychle, to stihneš. Demo verze? Myslíš? Ty vole, demo verze Pardubický. Furt dokola, furt dokola, dovola. Ty vole, chudáci děti, ty vole, boha. A nic, jdeme dál, to už jsme viděli. Tak co tu mají dál, nějaký hadry, ty vole, nějaký skalpy, ty vole. Vinetů, hele. Americká vlajka, ale. Americká vlajka kde? No ten Obama tady fakt byl, jo. Obama tu byl, jo, podívej se, hele, americká, já jsem to říkal, no, americká. Fakt, že jo. Dáme si na to 4 kočandy, no. Čatny? Tam ty? Kde? Co? Ta vodníka. Nic nevidím, vodní dýmky? No čandy říká. Kočandy, jo. Tady nevidím, dáme tady růžová, jo, počkej. Ne. Tady dva. Jsem zaostřelý prdel, počkej. Kde? Já tady ty dvě, no, už je mám, no jo, tady brčkou. A počkej, se má otočit, no jo, počkej, otočíme. A, počánku jdu. A já, počkej. Ty rysy, Ty rysy? No. Ty rysy vypadají dobře, no ale nesmíš mi líst do té kamery. To je jako, takhle, jako máš hluboký sklo, no. to otočil, ne? Se otočil, ne? Pojďte vyhrávat. Hraje se o krásnou ceny, hraje se o volný výběr. Pojďte to zkusit, plišové hračky jsou to pro vás. U nás vyhráváte pokaždé.